Dobrý den. Fakt musím? Jo, musíš. No dobře, tak ještě teda jednou. Takže teda, dobrý den. Rád bych vás informoval. Ne, to je takový blbý slovíčko. Tak rád bych vás pozval na nový kroužek, který letos v Salesiánském středisku otvíráme. Je to kroužek literárně dramatický. Ti, co přijdou, si budou moct vyzkoušet, jaké to je být hercem. Nebo režisérem, nebo scénáristou, nebo um, dramaturgem. No zkrátka a dobře, vyzkoušíte si, jaké to je tvořit. co budete potřebovat sebou? No, vlastně nic. Důležité je přijít. Ostatní už spolu vymyslíme. Probudíme kreativitu. A pokud budete mít třeba trému, tak ji to sebou. S takovou trémou si totiž dobře poradíme. Vyzkoušíte si také, jaké to je práce s mimikou, gesty, jevištním hlasem, s námi loutkami. No zkrátka, ale dobře, nebudu vás přemlouvat a prostě přijďte. Budu se na vás těšit. Mějte se.